Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a vítejte u dalšího naprosto retardovaného dne. A tohle jsou ty věci, které se v něm udály. V dnešní den byla zrušena tzv. Udavačská část daňového portálu Ministerstva financí. Postaral se o to sám autor elektronické evidence tržeb, Andrej Babiš, který tvrdil, že o existenci téhle udavačské věci neměl absolutně tušení a dozvěděl se o ní až před Vánoci ze sociální sítě Twitter. Kdyby místo Twitteru používal Facebook, tak jako já, tak by o tom věděl mnohem dřív, protože já jsem to měl furt na té mojí facebookové zdi. Udavačská část tohoto portálu měla sloužit zákazníkům, kteří si chtěli stěžovat na to, že jim nějaký podnik nevydal tuhletu EET účtenku. Podle Babiše za tohleto může pravděpodobně nějaký aktivní úředník, který chtěl dát lidem tuhletu možnost. Ale jak to tak vypadá, tak to bylo používané hlavně k nekalému konkurenčnímu boji, kde se firmy vzájemně nahlašovaly místo správného poctivého bonzáctví. Nyní na odkazu najdete už jenom klasický 404. OK, teďka tady rozjedu trochu konspirační teorii. Já si myslím, že lidi nahlašovali hlavně Babišovo firmy. No a když se tohleto dozvěděl, tak samozřejmě pracoval rychle na zrušení. Ono reálně, když se nad tím zamyslíte a vezmete anonymní věc a internet, tak vám musí být jasný, že ta stránka byla hlavně používaná k efektivnímu trolení. To, co si možná Babiš anebo aktivní úředník neuvědomí, je to, že my jsme Češi. My máme širokou historii udávání. Udávali jsme za Habsburků. Udávali jsme, když na Pražském hradě vlál hákový kříž. Udávali jsme za komunistů. Udávali jsme před elektronickou evidencí tržeb. Udávali jsme, když byl ten formulář. A i když teď není, tak budeme udávat dál. Ani ve druhé zprávě neopouštíme Babiše. Na mnoha informačních serverech se totiž objevila zpráva o tom, že dvou Babišovým firmám se nepodařilo získat výjimku z EET. Každý z těchto článků je samozřejmě doprovázen komentáři, u kterých je zcela evidentní, že článek ani náhodou nečetli. Prostě vážně internet, proboha. Výjimka neměla znamenat výjimutí ze systému, ale pouze využití jeho offline režimu, kdy se data o prodeji neposílají na finanční správu okamžitě, ale dojde k jejich nahrání později. O toto žádaly firmy Vrhoňská drůbež a Penam. Mělo se tak jednat o 400 pekárenských vozů a jednu pojízdnou prodejnu kuřat. V žádosti Penam uvedl, a to cituji, požadovat vystavování dokladů po řidičích jde daleko nad rámec jejich kvalifikace a pracovních povinností. Jako vážně! To je nad rámec jejich kvalifikace. Jako OK, je pravda, že například v McDonald's tyhle ty účtenky vystavují doktoranti filozofické fakulty. Ale já vážně věřím, že by se dokázal kvalifikovat i řidič pekárny. Ale jako sympatizuju s těma řidičema. Chápu, je to pro ně práce navíc, bude to oprus, bude to stát čas, oni nebudou stíhat. To je fakt pruser. Ale ten systém je tak navržený. Další kritika ze strany Penam pak byla, že časové a finanční náklady spojené s online operací na místě výkladky pečiva by navíc byly nepřiměřené k celkovým hotovostním tržbám. Což, co já vím, byla kritika mnoha podnikatelů k celému EET. Průzkum společnosti Manpower poukázal na problém mnoha českých firm. Jedná se o nedostatek kvalifikovaných zaměstnanců. Hlavně jde o obory logistické a průmyslové. Problém prý není jenom nedostatek pracovní síly, ale zároveň nedostatečná kvalifikace. Dostalo se to tak daleko, že mnoho firm je ochotno nabírat i nekvalifikované zaměstnance s tím, že jsou ochotní se učit a dále kvalifikovat. Často se mě právě mladší diváci ptají, jaké obory by měli studovat a jaké obory já považuji za perspektivní. No tenhle ten průzkum tak nějak odpovídá. Jsou to hlavně průmyslové obory a obory specializované, i jako zdravotnictví. To samozřejmě platí, než všechno převezmou roboti a pak jsme všichni v hajzlu a pravděpodobně tenhle ten průzkum byl dělaný robotem. V pankrácké věznici zemřel vězeň pod podání dávky metadonu. Tato dávka byla určena pro jiného vězně a stalo se tak omylem. Toto se stalo během Vánoc, kdy vězeň z důvodu stejného příjmení byl zaměněn za jiného, kterému byl podáván metadon na vykrytí abstinenčních příznaků způsobených závislostí na heroinu. Skutečnou obětí je tu ale vězeň, kterému místo dávky metadonu byla podávána dávka míšových šíleností. Já bych se rád omluvil za tento vtip, protože je velice nevhodný a nikdy jsem ho neměl udělat. Od ledna platí nový zákon ohledně regulace hazardních her. Pod tímto zákonem by lidem na sociálních dávkách nebo v osobním bankrotu nemělo být umožněno hrát tyto hry.
Jelikož je to český zákon, tak má samozřejmě problém. A ten problém je ten, že neexistuje žádný skutečný registr takovýchto lidí, nebo spíš blacklist takovýchto lidí, a zároveň neexistuje žádný orgán, který by byl schopný zajistit, aby tento zákon byl dodržován. Zákon také zavádí takzvané adiktotické brzdy, kdy hráči mají být pozorováni, zdali nehrají moc dlouho a nevzniká u nich závislost, a v tom případě přerušit jejich další hraní. Ovšem znovu, stejně jako neexistuje registr, tak neexistuje tento kontrolní systém, takže vlastně zákon nic nedělá a registr tu bude nejdříve v druhé polovině roku 2018. Lidi, mám nápad. Není žádný orgán, který by na to mohl dohlídnout. Co kdyby nějaké ministerstvo udělalo list, kde lidi můžou anonymně psát, když se někdo stává závislým? Třeba nějaký jiný ministerstvo by takovejhle systém už dávno mohlo mít udělaný a zrovna nedávno zrušený, takže prostě anonymní bonzácký systém. Takže to je pro dnešek všechno a zítra nás čeká další retardovaný den.